Vynášení smrtky je staročeský zvyk a liší se kraj od kraje. Někde vynášeli smrtku děvčata, jinde ji vynášeli chlapci, někde se smrtkou obcházeli kolem vesnice a jinde zase topili smrtku u potoka. My tady máme výhodu, že máme takovou krásnou řeku Vltavu, a takže můžeme topit smrtku tady ve Vltavě. Nesu smrtku zelenému čtvrtku, až tu smrtku odnesu, nové léto přinesu. Smrt nesem desi, nové léto do vsi. A ty, svatá Markéto, dej nám dobré léto. Od města k městu neseme nevěstu, jestli nám nic nedáte, tak si ji tu necháte. My jsme obnovili tradici vynášení smrtky, morany. Dříve to byl takový zajímavý a radostný okamžik pro děti, hlavně pro školní mládež, že se radovali, že ta zima konečně odešla, a takový ten symbol té morany se vyhazoval vždycky do vody, zapálila se, takové znovu zrození. Líto, které vlastně jsme předali školce, tak to je takový symbol nového rodícího se života. Ta panenka nahoře znamená vlastně zrod nového života, z vajíček se líhnou nová kuřátka, a ty barevné fáborky znamenaly barvy jara, barvy velikonoční a barvy radostné. Vždycky se těšíme, že s vámi tu morenu budeme vynášet. Děti se rádi učí ty naše básničky a připravují morenu, pomáhají s paní učitelkou v té zdobě, kreslili jí šaty. Vidíme, že ty děti, když se pro ně připraví nějaký zajímavý zážitek, tak se umí radovat a není to tak tragické s tou novou generací, jak se někdy říká.